Představujeme vám skupinu Bonus Group, českou společnost, která už od roku 2000 nabízí komplexní služby v oblasti realit. Sídlí v reprezentativních prostorách Korunního dvora na Pražských Vinohradech. Své služby nabízí tuzemským i zahraničním klientům a investorům. V realitní kancelář, stejně jako jakákoliv jiná firma, je především o lidech, kteří v ní pracují. A nám se za těch 12 let, co se pohybujeme na pražském realitním trhu, podařilo vybudovat, já bych řekl, že skoro až unikátní tým makléřů. Skupina Bonus Group má 20 poboček po celém světě, z toho 8 v České republice. Na českém trhu je jedničkou v prodejích developerských projektů. Zaměřuje se na rezidenční nemovitosti, poskytuje kompletní právní služby i správu nemovitostí. Bonus Group je členem realitní skupiny Century 21, celosvětovým lídrem na trhu s realitami. Naši lidé si uvědomují, že to, co je pro ně denní chleba, každodenní událost, tak je pro naše klienty životní investice, okamžik, který se opakuje maximálně jednou nebo dvakrát za život. My v Century 21, Bonus Praha, nabízíme našim klientům hodně nadstandardní služby. Snažíme se vyhovět opravdu každému klientovi s jakýmkoliv jeho požadavkem. Bonus Group je průkopníkem nových trendů v oblasti prodeje realit. Využívá například služby domácích inspektorů, Buyer's Choice Home Experts, kteří dokáží odhalit i skryté vady nemovitosti. Nabídce je také služba Homestaging, která pomáhá především prodávajícím. Společnost Residence Visage připraví nemovitost tak, aby byl její prodej snadnější a rychlejší. Bonus Group rovněž disponuje vlastním asijským týmem realitních makléřů. Naším úkolem je oslovit jednak asijskou komunitu žijící v České republice a nabízet jim reality a zároveň ale nabízet reality, takzvané VIP reality, investorům zahraničním, většinou z Asie. A soustředujeme se hlavně na nabídku lázeňských domů v západních Čechách, potom hradu a zámku a také VIP hotelů. Century 21 で働き始めたのきっかけは、やはり日本人のお客様がチェコに来た時にチェコ語で対応しなければならない、もしくは英語で対応しなければならないっていうのを見て、僕がチェコに来て長年養ってきたチェコ語の技術と、まあ、もともと喋れる日本語の技術を合わせてそのお客様のために手伝ってあげればと思ってセンチュリー21で働き始めました。Tôi hiện nay là phó chủ tịch thường trực của hội Séc Việt mà cũng có rất là nhiều những cái khách hàng hiện nay đã đến với chúng tôi để có thể là mua bán hoặc là trực tiếp đề nghị về cái vấn đề trao đổi về tư vấn về buôn và bán của các cái bất động sản hiện nay trên thiệp. Более 10 лет мы организуем услуги русскоговорящим клиентам в нашем агентстве. Помогаем им сориентироваться на рынке недвижимости в Чешской Республике и предоставляем целый комплекс служб. Поэтому будем рады, если naše klienty ruskoговорящие budou obracet se k nám v agentstvo. Spojte se při svých realitních obchodech se spolehlivým, profesionálním a výjimečným partnerem, který pro vás dokáže díky nadstandardním službám a produktům zrealizovat ten nejbezpečnější a nejvýhodnější obchod. My v Bonusu vnímáme realitní biznis jako běh na dlouhou trať a naší dlouhodobou vizí, ambicí je změnit vnímání naší profese na českém trhu. Přejte se prosím přesvědčit, že se nám to daří.